A nyní vás provedu svým pokojem. Nacházíme se úplně v rohu mýho pokojíčku číslo 328. Je pondělí 1:45 ráno a ne kecám už je úterý 1:45 ráno. Je den po Luxoru, pár hodinek a mám strašnou chuť vás provít svým pokojem. Za mnou se nacházejí dvě postele. Jednu jsem obsadil já, to je ta rozestlaná, to je tato, kdyby nikdo neviděl, to je tato rozestlaná postel. Ta druhá nerozestlaná postel, to je ta, co je nerozestlaná. Nyní bych vás upozornil na jeden detail. Jsem tu úplně sám, což je absolutní problém. Absolutní problém tu jako vážně není, ale je to problém prostě. A hlavně tady mám mozaiku, která je za mnou. Je to mozaika, nepleťte si to prosím s Mozambikem. Mozambik je úplně někde jinde a není to zrovna tady v Egyptě. Nyní se přesuneme prosím vás k mé posteli. Tato postel, ještě bych vás chtěl upozornit, je úplně prázdná, je to výborná polštář, peřina, která je schovaná tu, jak by řekla paní, jak hrála vesnice erotika, tu zděs, peřina nět, ale já se tam prostě vcucnu, jsem tady sám, tak nemám problém. Dál jsem si zrovna předal pár foteček z dneška, videjka, což bude masakr, toto videjko tam přibude za chviličku. A jestli chcete vidět moje záda, tak vám můžu ukázat v mém zrcadle, který vypadá asi takto. Vlasy mám skoro do půl zad, ovšem půlka mi vypadá, než mi to dost tak prdeli. Je to docela nechutný pohled, takže se na to nedívejte. Už vůbec na mě víčka, nevypadá ksicht a takový ty ostatní věci. Tam vidíte moji peřinu, která je prázdná, možná tam přibude nějaká ta cůra, ale nemám problém prostě. Tady vidíte mé dolary, které velice vypomohly k tomuto superovému víkendu. Co to kecám víkendu, ty vole, k týdnu, prostě týden je nejlepší. Dolary jedou. Odložili jsme dolary a přesuneme se k mému baťušku, který, jak vidíte, je celý týden na stejném místě. Možná ho dneska vidíte poprvé, což je absolutně možný, protože jsem můj baťušek ještě natáčel. Klimatizace jede na plné pecky. Vidíte, že tam jsou 23 stupňů a jede to na plné cecky. Ještě bych vám možná mohl ukázat druhou stranu mého pokoje. Za mnou vidíte zase dvě postele, nemám tady 4, mám tady 2. Vidíte dvakrát jako já. Televize, která neběží, včera tam dával Indiana Jones, super film, který jsem usnul. No a každopádně ještě můj záchod, ve kterém jsem strávil včerejší celý den, poněvadž jsem dostal takzvaného faraona. Faraon je něco skvělého, něco úžasného, pročistí vám hlavu, mysl a hlavně střeva. To je můj hajzl, který mě velice potrápil. Vážení přátelé, je to prostě hajzl. Sprcha, sprcha to není umyvadlo, sprcha je o trošku vedle. Sprcha je tu zděs. Prostě je 1:45 ráno a já mluvím píčoviny. Takže se mějte pěkně a mějte se pěkně, smějte se a hlavně zdraví a nepijte tolik. Čau. A ještě jednu věc. PS. Pensiazur.